Tak čau, já jsem Bechy a tohle, no, vítám vás u tohle videa. Tohle bude video ochutnávky jídla a pití, který máma přivezla z nějakých potravin. Už je to rozbalený něco, protože jsem to zkoušel natáčet a on přišel chytře táta. Takže tohle video točím už na podruhý, takže něco bude otevřený, ale nějak, to je jedno. Prostě se do toho pustíme. Začneme tady s tím. Mě to moc nechutná, já to znám, ale tak je to normální, jakoby sojový suk, vevnitř je nějaký marcipán a mě to nechutná, protože je to strašně sladký. A to nebude dávat takový smysl, no. Ještě mám otevřený už. No, a to jedno. Tady mám něco jako Snickersku. Je to, nevím, vypadá, chutná to jako Snickerska, no. Pak tady máme lotusky, ale s Disney obalem, normální lotusky. A skončil jsem tady u těch švejkaček. A sída. Máma mi to koupila podle toho, co se jí líbilo. Jo, takže tohle je prostě nějaká švejkačka. Je tvrdá docela, ale má žvejkačka, no. Jsme rozkousali jak bonbon, to není vůbec, má to být žvejkačka, ale já jsem to rozkousal jak normální žvejkačku. Je teda jak normální bonbon. Ale pak tady mám ještě další dvě. Jo, rozbalím to. Teď tady máme Berry Twist. A jsou tam na obrázku jahody, maliny, borůvky. Ty vlastně selek. Dveře. No. Zkouším to. To nebude stejná struktura jako tomto. Mám se jenom půlku. Tohle je dobrý. To je lesní ovoce. To třetí je kola. Má to strukturu, že to do toho párkrát kousnete. A to se párkrát kousne a prostě není to žvejkačka, že to drží prostě pohromadě. Ale to jedno, bylo to docela dobrý. Ta kola dobrá moc nebyla. Ale to lesní ovoce bylo dobrý. Pak tady mám nějaký kreminy, to prostě ovocný bonbóny. Tady jsou to vždy. Au. Made in Turkey. Teďka třetího, ne, šestýho. To prošli 6 dní a to tvrdý jak kámen. Já jsem to šel flusnout z okna, protože mi to jako jo chutná, ale je to strašně tvrdý. A stálo to 7 korun, no. Pak tady máme nějaký nepřešli to kvůli ceruce, ale máme
nějaký bonbony. Všechno je to barevný, jo, ale tohle vypadá dobře už jenom podle obrázku. Na tom je přilepený ten papír. Ježišimaria. Ten papír přilepený, ty. To je papír. No hej, no. Mně osobně to moc nechutná. Je to takový mazlavý. Nevím, moc mě to nechutná. Pak tady normálně Pringlesky, to není. Ještě mámě se to líbilo. Podle obalu asi jak mě vzala. Mají Pringlesky. Tady máme kolu. Tak nevím, proč ji máma vzala. To možná k té varce ani nepatřilo. Ale tak spláchneme to všechno. No. To možná k tomu ani nepatřilo. Nevím. Pak tady máme tohle. To mě dostává, je to plechovka, ale je to plastový. To nevím, nějaká limonáda. Je to prostě jablečná šťáva. Obyčejná jablečná šťáva. To už nic není. To je dobrý. Takže já se s tímhle s vámi loučím. Bylo to všechno z téhle ochutnávky. Nepovedlo se mi to, protože mi ke konci tamtoho videa přišel táta a řekl mi, pojď se podívat z okna, jak prší a svítí sluníčko. Jo. Tak. Prostě bylo to rozbalený. Jsou to věci, které některý znám, některý byl poprvé. Bylo to dobrý. Máme v plánu ochutnávky z řeznictví. O tom ještě tak nějak jednáme. Ale máme to v plánu. Domluvili jsme se s pár lidma, že by to šlo. A plánujeme speciál za 50 odběratelů. Některý lidi už to vědí, co to bude. Jenže máme teď něco ve škole a 50 bude skoro za chvíli. Takže ten týpek to nechce prostě se nechat, řeknu vám to, nechce se nechat oholit před obhajobama závěrečných prací, ani nevypadá jako kretén. Dojem tě tímhle, Brumíku, nevím. To je jedno, jestli těch 50 dáte, já to udělám klidně i před těma obhajobama, jelikož je máme ani na to týden, to myslím, že nedáte. Ale plánujeme nějaký speciál. Ostříhat hlavu může být třeba 80 nebo tak nějak, až nebudeme na škole. Ale tak, tohle bylo všechno, já se s váma tímto loučím a čau.